Jak správně vybrat lepidlo na dřevo a proč právě Titebond? Velký výběr pro konkrétní požadavky při lepení, ať už lepíš nábytek z masivu, lamino, nebo chceš dýhovat, nebo ať už jsi modelář, kutil nebo profík, anebo vyrábíš hudební nástroje. Od vteřinových lepidel až po lepidla s dlouhou dobou otevření. Lepidla pro exteriér i interiér. Vše s vysokou pevností lepeného spoje. Ahoj, já jsem Honza z IGM a v tomto videu si řekneme, co všechno vědět při výběru lepidla na dřevo. Historie značky Titebond začala už v roce 1935 s klihovým lepidlem, které způsobilo revoluci v dřevozpracujícím průmyslu. Následoval rok 1955, kdy Titebond znovu nastavil nový standard pro lepení s uvedením na trh prvního lepidla na bázi alifatické pryskyřice Titebond Original, lepidlo na dřevo. Následovalo první voděodolné lepidlo Titebond 2 Premium, uvedené na trh v roce 1991. A konečně Titebond 3 Ultimate, jako vůbec první skutečně úplně voděodolné lepidlo. Značka Titebond tedy rozhodně není nováčkem na trhu s lepidly. Tak to bylo trochu historie této americké značky. Jen pro doplnění informací, tak na americkém trhu jsou lepidla Titebond jednou z nejprodávanějších značek. V nabídce lepidel Titebond najdete velké množství druhů lepidel. Z široké nabídky si vybere opravdu každý, kdo pracuje se dřevem. A teď už k samotným lepidlům. Lepidla lze primárně rozdělit pro venkovní a vnitřní použití, tedy v jakém prostředí bude slepený spoj umístěn. Lepidla pro venkovní prostředí, nazývaná též exteriérová, jsou určena do vlhkého nebo mokrého prostředí. A také pro vlhké interiéry, jako jsou například koupelny a prádelny. Lepidla pro vnitřní prostředí, tedy interiér, jsou určeny do suchého prostředí, tedy pro lepení například hudebních nástrojů, rámů obrazů nebo také spárovek na skříně a komody. Všechna tato lepidla jsou na bázi polyvinyl acetátu, označovaná zkratkou PVA. Samostatnou kategorií jsou vteřinová lepidla, které jsou na bázi kyanoakrylátu. Vteřinová lepidla jsou určena do interiéru, nejsou určena pro venkovní použití nebo tam, kde je pravděpodobná vlhkost. Lepidla se rovněž liší jak dobou otevření, tak celkovou montážní dobou. Dobou otevření je myšlen čas, během kterého je možné s lepenými díly manipulovat, tedy kdy lepidlo ještě nezasychá. Kdežto montážní doba, někdy též nazývaná lisovací čas, je maximální čas, do kterého je nutno zafixovat lepené díly svěrkami. Při lepení je důležitá i doba schnutí, která je závislá na okolní teplotě a typu lepidla. Přičemž standardní doba pro úplné vytvrzení PVA lepidel ve 20 stupních Celsia je 24 hodin. U vteřinových lepidel je úplné vytvrzení 8 hodin. Další, co je dobré vědět o lepidlech, je třída trvanlivosti. Dle normy ji dělíme do 4 skupin. Označením D1 jsou označeny lepidla pro interiér a pro prostory, které umožní maximální vlhkost dřeva 15 %. Lepidla s označením D2 jsou také určena do interiéru, ale již nesou minimální vlhkost. Třída trvanlivosti D3 je určena jak do interiéru, tak exteriéru. Tyto lepidla již nesou vlhkost, nikoli trvalé působení vody. Pro nejnáročnější lepení v exteriéru se využívají lepidla s označením D4, které jsou určena pro časté působení tekoucí nebo kondenzované vody. Lepidla Titebond jsou vhodná pro lepení nábytku, hudebních nástrojů, pokosových spojů, dřevin či neporézních materiálů. Kromě dřeva některá lepidla slepí také další řemeslné materiály jako kámen, plasty, sklo, látky, kůže nebo keramiku. Pojďme si společně projít, která lepidla na co použít. Jako první si představíme exteriérová lepidla a začneme úplnou špičkou mezi lepidly na dřevo. Titebond 3 Ultimate s nejvyšší třídou trvanlivosti D4 využijete díky svým vlastnostem, hlavně v exteriéru, pro lepení dřeva, dřevovláknitých desek, vysokotlakých laminátů a dřevotřískových desek. Využívá se zejména pro lepení spojů vyžadujících odolnost proti povětrnostním vlivům, zejména dlouhopůsobícímu vlhku nebo tekoucí vodě. Je ideální na lepení zahradního nábytku, který nemáte schovaný pod pergolou, ale je vystaven dešti.
Lepidlo využijete také v interiéru. Je určeno pro nepřímý styk s potravinami, takže například pro lepení kuchyňského prkénka. Titebond 2 Premium a Dark spadají do třídy trvanlivosti D3. Jsou určeny do exteriéru, například na venkovní nábytek, který máte pod pergolou, ptačí budky, poštovní schránky, květináče a piknikové stoly. Ale i do interiéru, do vlhčích prostor, jako jsou koupelny či prádelny. Titebond Dark využijete pro lepení tmavších dřevin. Další lepidla spadají do třídy D2, které jsou pro lepení v interiéru. Titebond Original je velmi využíván na lepení hudebních nástrojů. Po vytvrzení má vynikající akustické vlastnosti. Je vhodné také pro lepení nábytku, například kolíkového nebo lamelového spoje. Extend má stejné vlastnosti jako Titebond Original, ale má delší otevřenou dobu, což využijete pro lepení složitějších sestav. Liquid Hide je na bázi glutinového klihu a využijete ho také pro lepení hudebních nástrojů. Ale oproti Titebond Original má delší otevřenou dobu a po zahřátí se spoj stává rozebíratelným. Quick Antique využijete, pokud potřebujete kratší dobu fixace, například při lepení okrasných lišt. A navíc má vyšší hustotu a tedy nestéká. Všechna lepidla mají po vytvrzení žlutou barvu, ale Titebond nabízí i lepidlo White, které je po zaschnutí průhledné a bezbarvé. Lepení melaminových, vinylových a HPL materiálů k porézním materiálům také není problém. Pomocí Titebond Melamin. Dýhování za studena bez prosáknutí lepidla využijte Cold Press Veneer. Vyskytla se vám někde drobná trhlina nebo mezera? Můžete použít velmi rychle tuhnoucí lepidlo Speed Set. Titebond All Purpose je víceúčelové lepidlo. Poskytuje vynikající pevnost a silnou počáteční lepivost v krátké době na materiálech, jako je dřevo, papír, látka, keramika a jiné. Samostatnou kapitolou jsou vteřinová lepidla. Lepí dřevo, MDF, kámen, přírodní kaučuk, PVC a další. Liší se převážně viskozitou. Instant Thin je nejrychleji tuhnoucí lepidlo s nízkou viskozitou, které využijete pro opravy vlasových prasklin ve dřevě nebo uvolněných okrajů dých. Lepidlo se střední viskozitou pro vyplňování suků a dutin ve dřevě, na to je Instant Medium. Hledáte snad vysokou viskozitu, tak jedině Instant Thick, které vám poslouží například pro lepení soustružnických polotovarů na upínací část. Pro lepení porézních povrchů a složitějších tvarů nebo vyplňování mezer vám pomůže Instant Gel s vysokou viskozitou. Takže to bylo ve zkratce představení lepidel Titebond. No a příště si ukážeme lepení v praxi a řekneme si o jednotlivých lepidlech ještě o kousek více. A těšit se můžete i na nějaké tipy pro lepení dřeva. Dejte like a odběr a u dalšího videa zase příště. Tak ahoj!